Když mu postupně byly předkládány ty mezery v jeho výpovědi a zjištění, které jsme zjišťovali my, nebo, jak jsem říkal, už kolegové z UOZu, tak následně teda další den, což znamená toho 27. požádal o opakování výslechu podezřelého s tím, že chce a je ochoten spolupracovat s policií a všechno chce říct popravdě. V tom výslechu poté uvedl, že opravdu byly rozpory mezi manželama, který on chtěl řešit údajně tím, že chtěl manželku vystrašit, ne zavraždit, a proto se rozhodl vlastně už týden předtím sestrojit ten nástražný výbušný systém, který se strojil právě v těch prostorách, které byly předmětem ohledání nebo té domovní prohlídky. Poté, co jej sestrojil, tak vlastně do vozidla ho umístil už 21. dubna, to znamená den před tou událostí, s tím, že ho ještě neinicioval. Ta poškozená s tímto vozidlem poté ještě den jezdila, on využil té situace, kdy večer jeli vlastně společně do místa toho parkování, držel se vozidle o několik minut déle a těch pár minut mu stačilo na to, aby teda pomocí elektrického systému ve vozidle a dalších součástek zinicioval ten nástražný výbušný systém tak, že bude explodovat v okamžiku, kdy se poškozená bude snažit to vozidlo nastartovat.